dne 11.9.2023 uveřejnil Pavel Šik na svém facebookovém profilu článek pod názvem Blížíme se do nejnebezpečnějšího okamžiku nesmyslné války. A je. V britském The Telegraph píše komentář Richard Kemp, bývalý důstojník britské armády, a sice, že ukrajinská protiofenzíva se zadrhává, Západ se musí připravit na ponížení. Podle něj v uvozovkách po 18 měsících války už není otázkou, zda západní aliance selže, ale kdy. Byl to právě Kemp, který se opakovaně vyslovil proti vyšetřování a stíhání britských vojáků za podezření z trestných činů v Afghánistánu a Iráku i proti vyšetřování týkajících se akcí britských vojáků v severním Irsku. Na jedné straně je to člověk, který podporoval Brexit, soustavně kritizoval snahy britské armády o zvýšení genderové a etnické rozmanitosti, kritizoval přijímání muslimů do britské armády a má vesměs konzervativní názory. Na druhé straně všechny jeho články v The Telegraphu, jako například Ukrajina nezabíjí dost Rusů, nebo že NATO chce Ukrajinu prodat a jiné, naznačují, že lidé jako on celkovou situaci nějaké vyvážené bezpečnostní strategie Evropy nechápou, že expanzi NATO považuje za samozřejmost, že porážka Ruska by pro něj byla jediné šťastné řešení. I z tohoto pohledu ve svém komentáři kritizuje pomalé dodávky účinných zbraní, stejně jako nyní ukrajinští představitelé, burcuje ke zbrojení, k sankční válce, ke kontrole obchodu se zbraněmi Iránu a Severní Koreje, burcuje proti ústupkům Rusům, protože věří, že je to povzbudí k další agresi. Vlastně jsem na jedné straně rád, že i ministr zahraničí USA Blinken najednou mluví o jednání. Je to ale naprosto demagogicky pootočené, když aktuálně tvrdí, že Ukrajina je připravena jednat s Ruskem, pokud ruská strana projeví zájem o diplomacii. Vždyť Zelenský sám si to zakázal dekretem, překrucuje, že v uvozovkách zatím nevidíme žádný náznak, že by Vladimír Putin měl zájem na smysluplné diplomacii. Nějak zapomíná na istanbulské jednání v minulém roce i na to, že to byli spojenci, kdo Ukrajinu od jednání minulý rok odradili. Vlastně se blížíme do nejnebezpečnějšího okamžiku téhle nesmyslné války. Dostal jsem žaludeční potíže, když se Biden v rámci G20 v Indii nechal aktuálně slyšet, že v uvozovkách jediná existenční hrozba, které lidstvo čelí, a to dokonce hrozivější než jaderná válka, je globální oteplování. Oteplování je horší než jaderná válka? To nebylo hodnocení globálního oteplování, to byl náznak, že jaderná válka pro lidstvo podle něj vlastně není tak hrozná. Docela dobře rizika v této situaci okomentoval před pár dny Jay Bowis, který je v Irsku naprostá persona non grata. Napsal text s názvem Proč by porážka Ukrajiny mohla znamenat konec NATO v jeho současné podobě. Jay Bowis je irský novinář, spoluzakladatel irského politického zpravodajského webu The Ditch. Web se zaměřuje na investigativní žurnalistiku a vyšetřování politiků. Od svého vzniku přinesl v Irsku zprávy týkající se politiků, které vedly k odstoupení dvou státních ministrů z funkce. Jay Bowis ale z vedení webu odstoupil a nyní žije v Rusku. Zástupná válka Západu na Ukrajině nezadržitelně spěje k naprostému neúspěchu a neokonzervativci, kteří za tímto debaklem stojí, mají stále méně možností ústupu. Dřívější důvěra, že se Rusko ve své současné podobě zhroutí pod tlakem nejtvrdšího sankčního režimu v dějinách, se nenaplnila. Po počátečních ruských chybných odhadech na bojišti nenásledoval vojenský krach, ale pragmatický projev strategické přizpůsobivosti, který je ve vojenských válečných místnostech Západu s lítostí obdivován.
Ruská armáda, která má daleko k tomu, aby se zhroutila, se zoceluje a přijímá odvážná rozhodnutí o ústupu, když je to rozumné, a o postupu, když je to nutné, což se v obou případech ukázalo jako zničující pro jejich ukrajinské protivníky. Z toho vyplývá, že zatímco západní politické elity, které tento konflikt vypěstovaly, vyhlížejí další zimu politické, vojenské a potenciálně i ekonomické nespokojenosti, právě nyní nás čeká potenciálně nejnebezpečnější období v Evropě od vypuknutí druhé světové války. Katalyzátorem širší války v Evropě není ve skutečnosti omezený konflikt na Ukrajině, který začal v roce 2014 a který byl západními mocnostmi téměř 10 let do značné míry ignorován. Skutečným problémem je to, že NATO, které je v současné době zapojeno do zástupné války s Ruskem, čelí scénáři v uvozovkách zatracen, když to uděláš, a zatracen, když to neuděláš. Pokud jde o jeho rostoucí vojenské zapojení na Ukrajině. Pokud bude blok pod vedením USA dále eskalovat, protože hrozí porážka, mohlo by to pravděpodobně vést k přímé konfrontaci s Ruskem. Pokud tak neučiní, jeho zástupce se zhroutí a nechá Rusko zvítězit, což je osud, který byl kdysi v Bruselu, Washingtonu a Londýně naprosto nemyslitelný, ale nyní se stává noční můrou. Taková porážka by byla zničující a mohla by mít fatální dopad na prestiž a pověst celé značky NATO. Konec konců, přestože Sovětský svaz již dávno neexistuje, blok se stále prezentuje jako nepostradatelná hráz proti pomyslnému ruskému expanzionismu. V případě stále pravděpodobnější ukrajinské porážky se ukáže tento v uvozovkách základní partner v boji proti Rusku je naprosto bezmocný a do značné míry irelevantní. Ještě cyničtější je, že obrovský americký zbrojní průmysl by přišel o obrovský a lukrativní trh, jak tedy může mnoha miliardový stroj, který prorokoval absolutní vítězství nad Ruskem, vůbec začít uvažovat o porážce a jak mají vysocí byrokraté Evropské unie jako Ursula von der Leyenová slevit ze své kvazináboženské odanosti v uvozovkách věci naprosté porážky Ruska, kterou bezostyšně evangelizovala více než rok a půl, a konečně, jak se americká administrativa, která se politicky, morálně a ekonomicky postavila proti Rusku na Ukrajině, zamýšlí nad tím, co se rovná stále nevyhnutelnější evropské verzi Afghánistánu 2.0. Budou muset udělat dvě věci. Za prvé najít někoho, na koho by mohli svalit vinu za svou porážku, a za druhé najít nového nepřítele, na kterého by se mohlo obrátit veřejné mínění. V uvozovkách někoho, na koho lze svalit vinu. Bude poměrně snadné identifikovat narrativ, se bude hemžit útoky na státy jako Maďarsko, Čína a do jisté míry i Indie, které budou obviněny z podkopávání jednotného úsilí potřebného k izolaci a porážce Ruska. Ústředním bodem tohoto narrativu bude také obviňování samotné Ukrajiny. Západní média se postarají o to, aby byla vyzdvihována jako neschopná v uvozovkách brát léky nabízené na to, a proto nese následky. Neposlouchá západní vojenské rady, nedokáže správně využívat západní pomoc a samozřejmě vzhledem k tomu, že Zelenský udělal jen málo proto, aby se vypořádal s endemickou korupcí na Ukrajině, bude tato skutečnost snadno použita jako zbraň proti němu a využita k namazání úlisného narrativu. Snažili jsme se jim pomoci, ale oni se prostě nedokázali zachránit sami před sebou. Narrativ přesunout pozornost na jiného nepřítele je nejjednodušší a nejzřetelnější. Bude jim Čína. NATO se již snaží rozšířit svůj vliv v Asii, mimo jiné prostřednictvím plánovaného styčného úřadu v Japonsku. Narativ Čína je skutečnou hrozbou, v západních médiích neustále probublává na povrch. A co je nejznepokojivější, bude, pokud se západním mocnostem nepodaří prokázat v uvozovkách věrohodné popření viny za tuto válku, vždyť existuje možnost její další eskalace.
Taková eskalace by mohla rychle vést k přímé konfrontaci mezi NATO a Ruskem, což je výsledek, o kterém by žádný rozumný pozorovatel na obou stranách debaty nemohl nebo neměl uvažovat. Problém je, že racionální hodnocení a vyjednávání se ve Washingtonu a Kyjevě zřejmě staly tak vzácnými, že zničující eskalaci mohou, což je pozoruhodné, považovat za jednu z možností oklamání poradci z neokonzervativních think tanků, kteří mají neúměrný vliv na stále zoufalejší politickou třídu ve Washingtonu a Bruselu. V případě, že NATO skutečně schválí přímý zásah na Ukrajině, bude samozřejmě odůvodněn jako v uvozovkách mírová nebo humanitární intervence polských nebo rumunských jednotek, ale kategorizace v uvozovkách mise se stane slavně irelevantní, až dojde k prvním střetům s ruskými silami, po nichž bude následovat potenciálně rychlá spirála do totální války mezi Ruskem a NATO. Lze tvrdit, že proces odloučení od Ukrajiny již začal. Počínaje ostudou, které Zelenský čelil na nedávném summitu NATO, a pokračuje otevřenými spory mezi západními partnery o to, zda poskytnout Ukrajině stále smrtonosnější zbraně, které by v podstatě zajistily její sebezničení. Od této chvíle je naprosto jasné, že pokud jde o interakci EU a NATO se Zelenského režimem, nic se nestane náhodou. Ať už přijde cokoliv příště, může být nutné to otočit oběma směry, buď se stáhnout nebo eskalovat. Příkladem je hra na obviňování, která se otevřeně odehrává kolem zjevného neúspěchu ukrajinské protiofenzívy, přičemž ukrajinští představitelé, jako je velvyslanec v Německu Alexej Makajev, v západních médiích otevřeně ukazují prstem. Nejvyšší muž Kyjeva v Německu nedávno obvinil Západ z krvavého neúspěchu nešťastného projektu a naznačil, že za něj mohou výhradně evropská a americká zpoždění při dodávkách zbraní a peněz Kyjevu. Podle velvyslance to bylo právě toto selhání Západu, které umožnilo zřejmě Rusům vybudovat svou obranu na východní Ukrajině, kde za poslední 3 měsíce potkal osud desítky tisíc nešťastných ukrajinských branců. V reálném světě byla protiofenzíva, která se nyní stala pomalu se rozjíždějící katastrofou, Rusům i celému světu telegrafována téměř rok a bude jistě připomínána jako jeden z největších vojenských omylů v dějinách. Skutečnost, že ukrajinský režim otevřeně avizoval své záměry, dokonce hlasitě poukazoval na cestu útoku a strategické cíle, je takovými jako Makajev pohodlně ignorována. Nyní se zdá být zřejmé, že Kyjev věřil, že jeho otevřené šavlovačky podnítí rychlejší a větší dodávky zbraní od jeho stále znepokojenějších partnerů. Nestalo se tak a v době, kdy trpělivost týž sponzorů došla s nedostatečným pokrokem Kyjeva na bojišti, bylo do očí bijící, že jakákoliv ofenzíva proti dlouho připravované ruské obraně je odsouzena k neúspěchu. Přesto kvůli potřebě Kyjeva v oblasti PR a požadavkům západních politických elit začala protiofenzíva, která zlikvidovala celé prapory ukrajinských vojáků a propálila obrovskou část dříve poskytnutých západních těžkých zbraní. Situace připomíná tragickou romanci, kdy se Ukrajina zoufale snaží dvořit NATO a EU až k sebevraždě, přičemž NATO a EU si hrají na odtažité milenky, které o sňatku nikdy neuvažovaly, ale jsou ochotny nechat svého obdivovatele, aby se vrhal na kopii skutečného objektu jejich pozornosti Ruska. Skutečnou starostí, která nyní zaměstnává kabalu EU NATO, je samozřejmě to, jak tuto nevkusnou aféru přežít a jít dál. Zatímco nešťastný Jens Stoltenberg by nás rád přesvědčil, že NATO nikdy nebylo silnější, skutečnost je pro obranou alianci, která si prorazila cestu bombardováním napříč Evropou a Blízkým východem a nyní se snaží rozšířit do Tichomoří, mnohem méně růžová. Skutečnost je taková, že konflikt na Ukrajině může NATO zničit. Stalo se z něj něco jako novodobá Liga národů, která umí napomínat malé ryby.
ale je naprosto neschopná postavit se jakémukoli rovnocennému protivníkovi. Neúspěšná politická instituce, která se tváří jako vojenská aliance a která by se ve skutečnosti zhroutila tváří v tvář přímé výzvě ze strany Ruska nebo Číny. Zdá se ovšem, že NATO také dobrovolně podlehlo kouzlu své vlastní propagandy. Velkou otázkou nyní je, zda by blok skutečně uvažoval o přímé konfrontaci s Ruskem na Ukrajině, nebo se západní politické elity, které postavily tribunu, na které se nyní rozhořívá ukrajinský konflikt, rozhodnou couvnout skrze obviňování nebo eskalovat skrze zoufalství. Jedna věc je nesporná, osud NATO a jeho důvěryhodnost jako obranné aliance jsou neodvolatelně spjaty s výsledkem ukrajinského konfliktu, ale protože NATO je ve skutečnosti spíše politickou než vojenskou institucí, o těchto zásadních otázkách se nikdy nebude otevřeně diskutovat, protože odpovědi by se podobaly tomu, jako kdyby kněz z kazatelny oznámil neexistenci Boha. Tolik celý článek od Pavla Šika. A ještě tady máme zajímavý komentář od novinářky Kateřiny Dostálové. Přemýšlím o tom, jak je možné, že NATO v cele s Amerikou vždy projde vyvolaná válka. Sklouzne po nich a odpoutají pozornost novou hrozbou. Za sebou nechají rozvaliny a svět jim to toleruje. My se na tom také podílíme. Proč? To není obranný pakt, do kterého jsme vstoupili. A smlouva DCA není o ničem jiném, než vytvoření zázemí pro další války, pokud tato dopadne složením zbraní. Co tak hrajcuje naše politiky vést cizí války? Jaký profit z toho mají? O naší bezpečnosti to není, ba naopak. Nechci vůbec myslet na to, že jim platíme jen orgazmy, kterých normálním životem a prací nejsou schopni dosáhnout. Tolik komentář Kateřiny Dostálové. Vážení a milí posluchači, to je konec dnešního příspěvku.